Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes vrátíme ke kořenům tohoto kanálu a rozebereme si společně Shakespeareovu proslulou komedii Sen noci svatojánské. V novém překladu Jiřího Joska je titul Sen čarovné noci a Josek je uznávaný a vynikající shakespeareovský překladatel, takže pro tu změnu měl jistě své důvody, ale já jsem v tomhle smyslu starý konzervativec a budu tomu říkat tak, jak se tomu říkalo vždycky, tedy Sen noci svatojánské. A na úvod typické technické informace. Tuhle knihu jsem se vybral proto, že jsem usoudil, že bych vážně měl tenhle kanál trošku vrátit do původních kolejí a začít zase dělat rozbory knížek. Problém je, když udělám nějaké aktuální kulturní téma, tak to má zhruba 4násobek zhlédnutí než rozbory knih. I když já sám z toho pak mám blbý pocit, že ta videa jsou odfláknutá. Ale zase já se budu trápit se zhlédnutími a lajky, že jo? Když mám stejně YouTube jen jako bokovku. A idea je taková, že bych chtěl v nejbližší době dělat hlavně dva typy videí. Jednak brát fakt slavná díla od autorů, kterých tu mám už zpracovaných hodně. Protože mě osobně se trochu příčí mluvit třeba pětkrát o stejném autorovi. Ale zkrátka lidi jako Shakespeare, Čapek, Kundera nebo Nezval napsali těch zajímavých knih fakt hodně. A vlastně není žádný racionální důvod, proč jim prostě nevěnovat více do epizod, aspoň už pak můžu vynechat ty řeči o autorovi. A druhá série, kterou plánuju, i když se mi do toho vůbec nechce, je něco jako Znovu a lépe, protože v začátcích tohohle kanálu jsem se logicky vybíral ty nejzásadnější texty, jako je Máj, Kytice nebo Hamlet. A co si budem povědat, ty videa jsou celkem katastrofální, protože jsem tenkrát se svými 17 odběrateli nepovažoval úplně za nutné se na to jakkoliv připravovat. A prostě pravda je, že ten můj nešťastný Máj má teď nějakých 150 tisíc zhlédnutí. A i když teďka vydám kvalitnější remake, nejspíš kvůli algoritmům nemá šanci se uchytit, ale za pokus to asi stojí. Takže tak, a běda vám, jestli se nebudete dívat. Pak budete za trest dostávat zase další kulturní kritiku. Mimochodem, tímto za celý náš tým gratulujeme k narozeninám našemu věrnému divákovi, Jendovi Pokrajacovi. Jendo, máš skvělou starostlivou přítelkyni, váš si. Každopádně Sen noci svatojánské. No. Pokud jde o historické pozadí hry, tak nemáme žádný zcela průkazný doklad o tom, kdy hra vznikla, ale odhadujeme to někdy mezi lety 1594 až 1596. A to proto, že ve hře se objevuje aluze na jednu básničku od soudobého básníka Edmunda Spencera, který ten svůj text napsal v roce 1594 a publikoval 1595. A pokud se ještě vybavíte chronologii Shakespeareových her, tak víte, že to měl Vilém celkem přehledně seřazené, že při své tvorbě myslel na budoucí generace studentů. Protože v 90. letech psal téměř výhradně historické komedie, historická dramata a komedie. Tedy ze slavných děl historických Richard III, Julius Caesar, Kupec Benátský, to už je komedie teda, stejně jako Zkrocení zlé ženy, anebo právě Sen noci svatojánské. No, trošku nepatřičně tam působí akorát tragédie Romeo a Julie, tak z roku 1594, ale jak jsem vysvětloval ve videu, tak Romeo a Julie jsou tak trošku past na dobového diváka. Že se tváří jako komedie, navíc od autora, který v té době psal téměř výhradně komediální texty, takže o to větší pak musel být pro dobové publikum šok, když zjistil, jak to celé dopadlo, ta hra. A se psáním Hamleta kolem roku 1600 pak začala éra vrcholných Shakespeareových tragédií, tedy Otello, Macbeth, Král Lear, a ke konci života se zase oblíbil pohádkové romance, z nichž zdaleka nejhranější a kulturně nejvlivnější je Bouře. No. A já jsem si z komedii vybral Sen hlavně proto, že jsem ho vždycky považoval za vrcholnou Shakespeareovu komedii, ale zároveň mám ze sledování školského diskurzu posledních let pocit, že se ze středních škol trošku vytrácí tato knížka. Že v nabídce děl k maturitě Shakespeare očividně nesmí chybět prakticky nikdy, ale učitelé skoro vždycky zařazují tragédie. A když už tam má někdo náhodou komedii, tak je to z nějakého důvodu Zkrocení zlé ženy, které je podle mě zrovna jako z těch slabších. S tím, že slabší díl od Shakespearea furt znamená lepší než 99,9% ostatních děl, ale víte, jak to myslím. A ještě teda Tupec Benátský se objevuje občas. Ten je taky fajn a můžeme se ho někdy probrat za pár týdnů. No, a touto cestou chci každopádně plédovat za návrat Snu noci svatojánské do maturitních seznamů. Myslím, že pomůže studentům ukázat, že Shakespeare je zábavný lépe než ty jiné texty, které se obvykle zadávají. No, pojďme na to, zkusím zase udělat osvědčenou strategii, že nejdřív proberu ději a nezbytné základy nutné pro středoškoláky a druhou část videa pak věnujeme nějakým pokročilejším detailům ohledně motiviky, symboliky, různých intertextových aluzí,
plus mě napadla jedna vlastní interpretace, o kterou se chci podělit. A pokud jde o děj, tak ten je zcela v duchu shakespearovských komedií velice, velice zamotený. Postavený na omylech, nedorozuměních, chaosu, převlecích a velkém množstvím postav, které jsou propletené v celkem komplikovaných vzájemných vztazích. No pokud nejde jinak, jména postav si klidně vypište někde z Wikipedie nebo odkudkoliv chcete, ať stíháte ten děj. A ten se tedy odehrává v antických kulisách, v Aténách a jejich okolí. Především v čarovném lese. Opět ani tohle není u Shakespeara nějak neobvyklé, protože zcela v renesančním duchu zasazoval své hry hlavně do Itálie, ale občas i do Řecka. No, v Itálii se odehrává Romeo a Julie, Kupec benátský, Zkrocení zlé ženy, no, třeba méně známá komedie Dva páni z Verony, ale i řada dalších. A z Řecka je zase komedie Omylů, Perikles, Timon Atenský, či extrémně matoucí a dodnes diskutovaný Troilus a Cressida. A ještě poslední zajímavost týkající se vzniku hry, než se pustíme do děje, protože možná vám utkvělo v paměti, že Shakespeare zásadně nevymýšlel vlastní příběhy. Že jeho dramata jsou jen variacemi starších textů, jakkoliv téměř výhradně milionkrát známějšími a nejspíš umělecky hodnotnějšími variacemi, ale pořád jsou to variace. No ale u Smilce svatojanské původní příběh dochovaný nemáme. No, nějaké podobnosti lze očividně vystupovat s Ovidiovými proměnami, tam čerpá látku, nebo postavy, případně s dílem Geoffreyho Chaucera, ale jsou to jenom dílčí motivy. Jo, nikoliv celá zápletka. Je tam dokonce i aluze na novozákonní list svatého Pavla Korinťanům, ale opět to je fakt jenom takové mrknutí na publikum, nikoliv výraznější inspirace. A spekuluje se pak taky o tom, že vliv mohla mít středověká německá epická báseň Sokol, Der Busant, to je někdy zhruba z třetí čtvrtiny 11. století. Ale i tam má se snem společný jenom motiv milenců bloudících lesem, nic moc víc. Takže jsou dvě možnosti. Buď takže Shakespeare si tuhle komedii vymyslel fakt sám a inspiroval se jenom v dílčích detailech nebo v některých postavách, anebo že původní text, ze kterého on čerpal, se nedochoval. To ale podle mě není úplně pravděpodobné, protože i kdyby nějaký takový zdroj existoval a nedochoval by se, nejspíš bychom jeho ozvěny našli i v jiných dílech. Jo, protože v té době prostě bylo dost běžné, že autoři nevymýšleli vlastní příběhy a pouze variovali jiné, už existující. Což na tom není nic špatného. Jo. Prostě v poezii, včetně té epické, bude mít forma vždycky přednost před obsahem. O tom už jsem mluvil taky mnohokrát, že ve výsledku si přes tisíciletí vyprávíme vlastně jenom různé variace nějakých asi 60 příběhů. Každopádně fakt, že Smilce svatojanské nemá žádnou předlohu, je celkem důležitý. Protože je to tuším jenom jedna ze tří Shakespeareových her, které nemají dochovaný či existující zdroj. Potom je to ještě Bouře a jedna, na kterou se nespomenu. Ale připomínám, že celkem napsal Velda nějakých 40 her. Takže to je naprostá výjimka, že nemáme dochovaný nějaký ten úrtext. A tedy pokud jde už konečně o ten děj, tak Sen je klasická pětiaktovka, hra o pěti jednáních, což je tradičně nejdelší druh dramatu. No to je jednak důležitá informace. Mimochodem všechny Shakespeareovy komedie mají pět jednání, ale jednak je to tak trošku omluva z mé strany, že shrnutí děje bude nezbytně trošku zmatečné. Ale zkusím to. Takže v první řadě sledujeme příběh čtyř, respektive pěti mileneckých dvojic, které se mezi sebou různě promíchávají. V nejširší rovině se ale hra točí kolem připravované svatby aténského vládce Tézea a královny Amazonek Hippolyty. No to jsou obě postavy známé z původních antických textů, v čele s Ovidiovými proměnami a existují i příběhy o tom, že Tézeus a Hippolyta tvořili pár. Takže to opět není Shakespeareův vynález. No a další dva páry pak tvoří mladí Ateňané, dívky Hermie a Helena a kluci Demetrius a Lysander. S tím, že Hermie chce její otec provdat za Demetria, kterého ale nemiluje a otci navzdory si chce vzít Lysandra. A toho odmítaného Demetria ale miluje ta Hermiina kamarádka Helena, která s ním dřív chodila, ale on je opustil právě proto, aby se mohl vzít Hermie. No a Hermie s Lysandrem utečou do kouzelného lesa, tam je následují taky Helena s Demetriem. S tím, že Lysandr a Hermie prostě utíkají spolu, protože jim nechtí dovolit sňatek. Dokonce Hermie odsoudí k trestu smrti za to, protože prostě neposlechla otce. Staré dobré časy. A pokud jde o ten druhý pár, tak že Helena a Demetrius, tak oni se dočasně spojí. S tím, že Helena to vidí jako šance, jak získat zpět svého milého. A Demetrius to považuje jenom fakt za dočasné a verze pragmatické spojenectví. Doufá, že mu ta Helena pomůže najít Hermie. No a shodou okolností pak do lesa zamíří ve stejný čas taky skupina řemeslníků.
která se chystá se cvičit antické drama o Pyramovi a Tisbě, opět známe i z Ovidových proměn. A Pyram a Tisba nám tvoří pomyslný čtvrtý milenecký pár. I když ten leží v jiném světě, jo, ve světě divadla na divadle. Což mimochodem je opět další typický shakespearovský motiv. Protože to opět víte nejspíš, že divadlo využije i Hamlet k usvědčení svého strýce z vraždy. Celé Zkrocení zlé ženy je koncipované jako hra uvnitř jiné divadelní hry. A ve Snorce svatojanské máme stejný postup. A aby těch postav a párů nebylo málo, tak Čarovnému lesu vládnou Oberon a Titánie, tedy král a královna víl a elfů, kteří navíc taky zažívají drobnou manželskou krizi. V podstatě řeší zcela v duchu dnešních korporací přetahování zaměstnanců. Takže Oberon je na Titánii naštvaný, protože mu sebrala páže, tedy jakéhosi služebníka. Že? Takže abych shrnul dosavadní ději. Tézeus a Hippolyta se budou brát, s tím, že jejich vztah je nejméně problematický a v podstatě se vyřešil ještě před začátkem dramatu. To je taky u Shakespearea běžné. Pak máme Čarovný les, kterému vládnou rozhádaní Oberon a Titánie a do kterého se připletou jednak ochotníčtí divadelníci a jednak čtveřice mladých Athéňanů, kteří si potřebují ujasnit, kdo vlastně koho miluje a nemiluje. No a v tuto chvíli začíná typická shakespearovská komedie plná omylů. A hlavním nástrojem, který nějak posouvá ději, je kouzelná květina, kterou když kohokoliv potřete mu víčka, tak to způsobí, že dotyčný se zamiluje do prvního tvora, kterého po probuzení spatří. Opět mimochodem de facto archetypální motiv, který nacházíme především v antické mytologii v rámci různých eskapád Bůžka Amora či Kupida, ale vlastně každá národní mytologie má nějakou variaci na nápoj lásky, který pak často vede k bizarním situacím, kdy se člověk zamiluje do slona a tak podobně. To je tuším příběh z nějaké indické mytologie. A to je mimochodem taky Oberonův záměr ve snu. Jož tedy připraví kouzelnou mast z květiny, myslím, že to je maceška, a chce ji použít na Titánii, na jeho manželku, aby se za trest zamilovala do nějaké příšerky nebo do zvířete, nebo nedej bože do nějakého mrzkého smrtelníka. No a ještě než ale stihne Oberon svůj plán realizovat, tak z ukrytu sleduje hádku mezi Helenou a Demetriem. Pamatujte, jsou to bývalí milenci, dočasní spojenci. Helena ho miluje, on je ale jenom už uráží a prostě chce tu svoji harmonii získat. No a Oberon nařídí jednomu ze svých elfů, Pukovi, aby kouzelný nápoj natřel tomu Demetriovi. Tedy plán je takový, že se díky tomu dají znovu dohromady bývalí milenci a všechno bude v pohodě. No a jenže Puk to splete a natře víčka Lysanderovi místo Demetria. A Lysander se kvůli tomu zamiluje do náhodou kolem jdoucí Heleny. A jelikož v tom už nejspíš máte zmatek, rekapitulace. Kdo koho miluje? Dané, můžeš klidně udělat nějakou jednoduchou grafiku, když tak. Takže Hermie a Lysander se milují, ale jejich rodiče to neschvalují. Hermie se naopak má vzít Demetrius, který se do ní zamiloval a nechal kvůli ní bývalou frajerku Helenu. Takže Hermie, nebo takhle, Hermie chce Lysandra. Lysander s Demetriem chtějí Hermie. A Helenu nechce nikdo. No a aby toho nebylo málo, tak skřítek Puk si uvědomí svou chybu a kouzlo aplikuje i na Demetria, jak to bylo zamýšlené původně. Takže se situace obrátí. A oba kluci, kteří chtěli Hermii a Helenu nechtěl nikdo, tak oba jsou teďka očarovaní a milují Helenu a obě dámy jsou z toho očividně náležitě zmatené. Jo. Hermie nechápe, proč ji najednou nikdo nechce, když se od ní předtím prali a Helena si myslí, že si z ní dělají srandu, že jenom ponižují, když najednou oba dva ji vyznávají lásku. No a souběžně s tímhletím milostným čtyřúhelníkem se rozjíždí ještě další zápletka. Už jsem totiž zmínil, že skupina těch ochotníků se cvičuje v lese antickou tragédii. No a jak tak cvičí? Cvičí shodou okolností poblíž místa, kde spí královna Víl, Titánie. No tak na ní narazí ten Filuta Puk. A částečně, aby se pobavil, částečně, aby je potrestal, tak promění hlavu jednoho herce, Klubka, v oslí hlavu. No a ostatní se leknou a utečou, vidí kouzlo, že jo? No a smutný osel, Klubko, zůstane v lese sám. A začne si zpívat, s tím probudí Titánii a ta se do něj kvůli kouzelné masti zamiluje. No takže Oberonův plán vyjde vlastně znamenitě, jelikož jeho žena se zamiluje jednak do smrtelníka, navíc tak trošku blbečka, a navíc do smrtelníka s oslí hlavou, takže do hybrida. No a v tuhle chvíli tedy vládne naprostý chaos. Oba Athéňané milují kvůli kouzlu Helenu a oba zapomněli na svou lásku k Hermii. Helena si myslí, že si z ní dělají šouvky. Hermie je zase naštvaná na Helenu, protože si myslí, že ona to celé zpětlíkovala. Do toho je královna Víl, polobohyně, že jo, zamilovaná do řemeslníka s oslí hlavou. Lysandr s Demetriem se chystají bojovat o ruku Heleny.
s tím, že ji nemiluju ve skutečnosti, ale jenom kvůli kouzlu. A s tím, že Helena s Hermií taky k nějaké bitce nemají úplně daleko. No a v tuhle chvíli ale vstupuje do toho totálního chaosu, tak trošku jako ten Deus ex machina, že o král elfu Oberon, který už má všeho plné zuby a rozhodne se napravit, co sám spackal, respektive co spackal jeho služebník Puk. Mimochodem, já jsem řekl, že Puk je elf, myslím, že není elf. Myslím, že je nějaké ještě jiné stvoření, ale to je celkem jedno. Takže on to narafičí Oberon tak, že Hermie zase miluje Lysandera, Demetrius se dá znova dohromady s bývalou milenkou Helenou a Titány král osvobodí od té lásky k oslovi, výměnou za to, že mu konečně vrátí to páže, kvůli kterému se původně začali hádat, to dítě. No a hra pak končí v podstatě dokonalým happy endem, kde v Aténách se konají tři svatby. No, vévoda Tézeus si bere královnu Amazonek Hippolytu, Hermie si bere Lysandra a Helena Demetria. Aby bylo štěstí všech postav dokonalé, tak ti ochotničtí herci na svatbě úspěšně sehrají tragédii o Pyramovi a Tisbe. S tím, že tedy je zajímavé, že ty herci hrají tak strašně špatně, že si svadebčané myslí, že sledují komedii, nikoli v zamýšlenou tragédii. Tady mimochodem opět můžete vidět souvislost s tím, co jsem říkal o Romeovi a Julii. Tedy, že je to tragédie maskovaná za komedii. Ve snu svatojánském se totiž děje totéž, ale tak trošku obráceně. Jo, diváci sledují v rámci Divadla na divadle hru, kterou považují za komedii. Myslím diváci v rámci snu noci svatojánské, ti svadebčané. A považují to za komedii, přestože končí smrtí milenců. Jo. A mimochodem, aby toho nebylo málo, tak jaký je původní Ovidiův příběh? No, Pyramos a Tisbe si domluví noční schůzku. Tisbe tam dorazí první, ale uteče se schovat do jeskyně, protože tam je naštvaný lev. No, jenže při útěku odhodí plášť, který ten lev roztrhá, naštěstí tedy na místo té dívky, jenže když přijde na místo Pyramos a najde ten roztrhaný plášť, tak si očividně myslí, že ten lev zabil Tisbe a spáchá sebevraždu. No a když tam potom přijde Tisbe a objeví ho mrtvé tělo, tak se taky zabije. Něco vám to připomíná? No, Roma a Julie i Sen noci svatojánské vznikaly přibližně ve stejné době. Dost možná je psal Shakespeare zároveň. Prostě ráno psal Roma a Julie a odpoledne Sen noci svatojánské. A ještě k tomu jako předstírání. Tak Sen noci svatojánské vlastně začíná tím, že Tézeus odsoudí Hermie k trestu smrti. To už jsem zmiňoval. A je to na žádost jejího otce. Takže začínáme s dáním tragédie. Jo? I když zase nemusíme z toho dělat nějaký zázračný objev. Protože nejspíš znáte takovou tu poučku o tom, že tragédie směřuje od stabilní situaci ke katastrofě, zatímco komedie začíná v chaosu a končí v řádu. Jo? Tedy to není nějaká vyloženě Shakespeareova jedinečná posedlost nějakým předstíráním žánru. Ano, takhle. Ještě bych měl říct mimochodem, když už tady mluvím o vztazích mezi Romeem a Julií a Snem noci svatojánské, že jsem před chvílí řekl, že Tézeus odsoudí Hermii na začátku k trestu smrti. Ne tak úplně. On ji dá na výběr, jestli chce radši smrt, anebo zbytek života v klášteře. No, protože když jsme u těch vazeb mezi Shakespeareovými hrami, tak kdo pak nám ještě posílá zlobivou princeznu do kláštera? Všechno souvisí se všem. No, co je ale také ještě zajímavé z nějakého kulturního hlediska, tak v případě Snu noci svatojánské a souběžně vznikajícího Roma a Julie v podstatě sledujeme jakési pomyslné předávání štafety. Protože když se řekne Roma a Julie, jedná se pro nás dneska, že, o archetypální příběh. Máme stovky či tisíce variací toho příběhu, ať už je to ve Side Story, anebo i takové, které odkazují k Shakespeareově názvem. Dejme tomu ta nešťastná očenáškova kniha Roma, Julie a tma. A vezměte si, že příběh o Pyramovi a Tisbe, který jsem před chvílí vyprávěl a který tam hrajou ti herci, ochotničtí, tak ten byl pro Shakespeara a jeho současníky totéž, co je dneska pro nás Roma a Julie. Tedy archetypální příběh nešťastné lásky, kde vlastně kvůli nějakému omylu to skončí smrti milenců. A co udělal Shakespeare? Vzal ten příběh, ve Snu noci svatojánského zesměšnil a následně, či dokonce souběžně, napsal jeho vlastní verzi, která v kulturní paměti původní ovidiovskou variaci téměř dokonale nahradila. Prostě kdo dneska zná Pyrama a Tisbe? Nikdo. Kdo zná Roma a Julii? Všichni. Based, jak říkáme my češtináři. Každopádně na samý závěr komedie vystupují v tradiční shakespeareovské promluvě no, vlastně jenom jedna postava vystoupí. A sice ten skřítek Puk a pronese jeden z nejslavnějších monologů v dějinách dramatu. To říkám vždycky u Shakespeara, ale prostě to tak je. A on nám tam jakožto publiku říká, že prostě jestli se nám ta hra nelíbila, tak si máme myslet, že to byl jenom sen. A jestli se nám líbila, tak máme prosím zatleskat. No.
A mimochodem, když už dneska tak hodně uvádím ty souvislosti mezi Shakespeareovými hrami, tak tady ten koncept postavy, hovořící přímo k publiku, to taky od Shakespeara známe i z jiných her. Jedna, která v případě promluv toho takzvaného chóru, což je postava nebo obecně entita, která se vyskytuje u Shakespeara dost často a funguje de facto jako vypravěč, jo, nějak nás uvádí do děje. Jo, opět znáte třeba začátek Roma a Julie, že jo, ty dva rody, oba stejně vážené v krásné Veroně. Jo, to říká chór. Ale to nemůžeme tak úplně považovat za postavu. Vážně je to spíš jakoby vypravěč. I když vypravěč v dramatu není obvyklý, ale Shakespeare ho používal. No ovšem v případě Puka, tam už hovoří k divákům vyloženě jedna z postav, které byly aktivní v ději. Puk je dost často považovaný za hlavní postavu Snu noci svatojanské, pokud jste třeba viděli film Společenství mrtvých básníků. Každopádně tady to známe i z jiných shakespeareovských her. Tady to prolamování třetí nebo čtvrté nebo kolikáté stěny, jsem si nikdy nepamatoval, která stěna to je. S tím, že nejznámější je asi případ Richarda III. O tom už jsem taky někde mluvil, se myslím. Že Richard III. Ve své hře samozřejmě vždycky vystoupí před lidi a řekne jim, co se chystá udělat. Potom to udělá za přítomnosti ostatních postav té hry a pak znovu vystoupí před publikum a řekne něco ve smyslu, ha, já vám říkal, že to udělám. Jsem dobrý, co? Jo? A tohle je princip, který nevynalezl Shakespeare opět. On si ho jenom vypučil nebo ho zdědil ze staršího anglického dramatu, jo, z nějakých moralit, lidových her, kde vystupovala postava neřesti, jako Whites, tady takový ten pomyslný ďáblík, jo, který vám sedí na rameni a nabádá vás, abyste udělali něco špatného. Opět to znáte i z různých animáků. Na jednom rameni ďábel, na druhém anděl. Znáte to všichni. Jo, a stejně jako u Shakespeara, tak tady ten pan neřest, jo, chodil mezi diváky, jo, v těch původních hrách a povídal si s nimi, či na ně alespoň promlouval. Jo. A všimněte si, že jsem teďka jmenoval dvě Shakespeareovy postavy, které tohle dělají. Jednak Puka a jednak Richarda. No a Richard III. Je v Shakespeareově podání doslova stělesnění ďábla. No, on sám přiznává, že je padouch a že je vrah a že se tak narodil a je na to hrdý. Jo, říká explicitně, že strčí do kapsy ďábelského Machiavelliho a všechno. No a jméno Puk, to pochází z keltského jazyka a znamenalo to, zkuste hádat, ďábel. A samozřejmě Puk není zdaleka tak zlá postava jako Richard, ale mají společné přinejmenším to, že spadají do té kategorie toho archetypu, kterému hezky česky říkáme trickster. Takový ten člověk nebo jakákoliv postava, která si ráda zahrává s ostatními postavami a může být zlá, nemusí být vyloženě zlá. A s tím, že nejznámější trickster je samozřejmě sám Satan, to je nejlépe patrné z Miltonova Ztraceného ráje, ale do té kategorie se tradičně řadí třeba i Tolkienův Tom Bombadil, pokud se nepletu. Jo, a to říkám proto, abych ilustroval, že ta návaznost mezi Richardem a Pukem je, myslím, reálná. Jo, i když Puk není nejspíš vyloženě zlý. Jo? Ale je to trickster. Bombadil taky není zlý. Jo? A tedy pokud je Richard ďábel, tak Puk by potom byl zkrátka něco, co bychom asi v češtině díky naší bohaté zásobě meliorativ mohli nazvat čertíkem, nebo ďáblíkem, rarachem, rarážkem, něčím takovým. Jo. Ona tam je, že jedna postava vyjmenovává, jak Puk prostě leká vesnické holky a škodí mlynářům a hospodyním, prostě kazí vaření nebo něco na ten způsob. Jo, tedy, že jakkoliv má Puk keltský původ, připomíná, myslím, i nám dobře známého slovanského čerta nebo raracha. Jo, třeba, že jo, čert ze Sapkovského povídky Na konci světa má hodně společného s Pukem. A mimochodem, jak jsem zmiňoval, že Richard III. Se ke své ďábelskosti hrdě hlásí, to též dělá Puk. Ten se hlásí k té své rarachovitosti, nebo jak to říct. Dobře, když mu tam jeden ten elf, nebo kdo vyjmenovává, co se o něm říká, jak škodí lidem ten Puk, tak on se k tomu přihlásí, řekne, že to je pravda, a ještě pokračuje ve vyjmenovávání všech dalších lotrovin, které lidem provádí. Každopádně doufám, že v ději jste se nějak zorientovali a že všechny ty souvislosti s jinými dramaty jste taky pochytili. A tak se můžeme podívat na nějaké zajímavosti. S tím, že ještě musím upozornit, že na YouTube je i přednáška Martina Helského, který o snu mluví asi hodinu a půl a očividně je mnohem povolanější než já. Jednak je to anglista, jednak je to profesor a jednak celého Shakespeara přeložil, to je asi nejdůležitější. A on to má každopádně hodně vystavěné, tu svoji přednášku kolem teze, že sen je variací vlastně antických slavností, jako Saturnálií nebo Dionysovských oslav. Což ano, to je určitě pravda. O tom psalo, že už před desítkami let Harold Bloom vrací se to zpátky až k Bachtinově ideji o karnevalu. Ale tomu se tady už nebudu věnovat, protože je to česky výborně zpracované a pokud chcete vědět víc o sakrálním charakteru snu nebo o jeho alchymistickém pozadí,
puste si profesora Hilského, ať tady jenom neopakuje něco, co už je řečeno v jiném česky řečeném videu. Ale první věc, o které chci mluvit já, v nějaké té rozšiřující části videa, souvisí opět s něčím, co je v rámci Shakespeareových her spíš výjimečné. A sice přítomnost nějakých magických postav. Ta je sice obvyklá v Shakespeareových pozdních romancích, ale v této epoše se jinak hry odehrávají v relativně realistických kulisách. Než by byly realistické, vůbec, jo, a přítomné je do nějaké míry i nadpřirozeno. I v 90. letech. Jo, sem tam máme nějakého ducha, v Hamletovi, myslím, že i v Juliovi Cezarovi, se tam Brutovi zjeví duch Julia Cezara, ale to už jsem dlouho nečet. V Macbethovi zase máme čarodějnice. Ale žádná hra z téhle doby není ani zdaleka tak pohádková jako Sen. Ani ty komedie nejsou. Zároveň už samotný název knihy, stejně jako spousta dalších náznaků v tom textu, včetně zmíněného Pukova závěrečného monologu, tak to všechno naznačuje, že ten příběh je aspoň napůl snový, že náleží spíše do sféry imaginace. A je celkem jedno, co je takové imaginace spouštěčem. Jo, Morris Hunt, ten třeba mluví o pleasing narcotic dreaminess. Jo, jakkoliv slovo narkotik v tomhle kontextu asi úplně nesouvisí s drogami, spíše bych ho přeložil jako omamný, že jo. Každopádně tady Shakespeare užívá postupy, nebo jeden postup známý z mnoha děl i před jeho dobou, i po ní. Tedy postup, kdy hrdina nebo hrdinové přecházejí mezi dimenzemi, mezi dvěma světy. Jo, a jeden ten svět je reálný a druhý je magický nebo snový. Očividně nejznámější příklady jsou Lahenka v říši divů, Letopisy Narnie, Čaroděj ze země Oz. Ale spoustu příkladů najdeme v populární kultuře. Ať už je to třeba film Faunův labirint, nebo podle mě geniální, i když stařičká hra The Longest Journey. A téměř všechny tyto texty mají společné to, že čtenář celou dobu zůstává na pochybách, jaký je vlastně charakter toho druhého světa. Toho světa za zrcadlem, nebo v králičí noře, nebo ve skříni, nebo kdekoliv jinde. Protože na jednu stranu máme náznaky, že se jedná o dětskou imaginaci nebo vyloženě o sen. Že Alenka prostě usnula na zahradě. A s tím, že tahle představa je zároveň nahlodávaná. Tuším, že na konci první knihy Alenka znovu spatří toho bílého králika, že, který je provázel hříší divu. No a ve Faunově labirintu, ve filmu, tam je na tom, to je to celé na tom postavené, že jo. Že až do konce, včetně závěrečné scény, nevíme, jestli je Faun skutečný, anebo je to jenom imaginární kamarád té protagonistky malé. Hádám, že jenom Letopisy Narnie jsou explicitní v tom, že alternativní svět je reálný. A to už je zase trochu jiný žánr přece jenom, že jo, to už je vloženě fantasy. U Alenky v říši divů nebo u Čaroděje ze země Oz, tam bychom asi spíš řekli, že to je pohádka nebo kniha pro děti, ale nezařadili bychom to do žánru fantasy. Každopádně se Noci svatojanské funguje na naprosto totožném principu. I když ne tak očividném. No, protože ty dva světy nejsou vyloženě oddělené nějakou králičí norou, nebo zrcadlem, nebo skříní. No, přesto ale existuje jasné rozlišení světa racionality, který reprezentuje ten aténský palác a vládce Tézeusa Hippolyta, a potom světa magie, který se nachází v lese a vládnou mu Titánie s Oberonem. K Tézeovi se ještě vrátíme, protože on má na konci jeden velice důležitý monolog, ale důležitější je týká charakter toho kouzelného světa, který rozhodně není podávaný neproblematicky, jo, jako nějaká organická součást toho daného fiktivního světa. Třeba v Bouři, tam nikdo nepochybuje o tom, že kouzelník Prospero nebo ta příšera Caliban, že jsou skuteční. Ale ve snu Noci svatojanské se elfové pohybují na hraně mezi realitou a imaginací. I v rámci toho samotného příběhu. Tézeus nevěří na víly a na elfy. A s tím, že imaginace je prezentovaná jako výsledek různých druhů šílenství. Že opět, když už jsem zmiňoval Alenku, tak stálí diváci znají moji oblíbenou scénu, v níž se Alice poprvé potká s kočkou Šklíbou, která ji oznámí, že v říši divů žijí samý blázni. A když jí Alenka odporuje, že ona přece není šílená, tak ji Šklíba odbije s tím, že kdyby nebyla šílená, tak by se nedostala do říše divů. Jo, a jaké formy šílenství tedy máme ve snu Noci svatojanské? To nám v jednu chvíli explicitně prozradí Tézeus, za chvilku vám to odcituju, ale v první řadě je to básnické šílenství. Jo, tedy ta přepjatá básnická citlivost, která básníkům na jedné straně umožňuje vidět to, co jiní nevidí a slova k slovům v písně skládat, ale zároveň je pak pro ně kvůli tomu dost často život složitý, někdy až nesnesitelný. No, o tom moc hezky psal F.X. Šalda, kritik první český, že skuteční básníci jsou v podstatě celý život na hraně mezi genialitou a šílenstvím. Prostě trpí tou tvorbou, tím bojem o verš, bojem o báseň. A mezi skutečnými básníky Šalda jmenuje mimo jiné právě Shakespearea, který, myslím, ve snu do nějaké míry ironizuje sám sebe jakožto básníka.
tak trošku si dělá srandu ze svého vlastního stavu. Jakkoliv to samozřejmě není nějak doložitelný výklad, je to čistě můj subjektivní pocit. Hádám ale, že aspoň do nějaké míry. Potom ještě můžou básníky, že reprezentovat i ty ochotničtí herci, že představují ten proslulý shakespearovský zrcadlový odraz jeho těch právě zmíněných vidoucích skutečných básníků, trpících těch genus irritabile vatum. Že tedy možná Shakespeare skutečně tak nějak si dělá srandu sám ze sebe a do kontrastu k sobě staví ty ochotníky. No, další typ šílenství je pak ale velice snadno doložitelný a zcela očividný ve snu, a to je samozřejmě šílenství lásky. To ale ani to není tak jednoduché, že bychom mohli jen tak říct, že Hermie, Alessandr a spol, že prostě blázní z lásky. Protože jestli nějaký fenomén ve snu, který je nějak problematizovaný, tak je to právě láska. Dobře, vidíme různé její podoby, z nich žádná není zrovna standardní. Žádná nepředstavuje kdo ví jaké kliše, nebo nepředstavuje ani tradiční pojetí lásky, jak ho známe z literatury. Protože v první řadě máme lásku mezi Tézem a Hippolytou, o které víme, že Tézeus získal Hippolytu násilím, že on ji porazil v boji a ona poté teda svolila, že si ho vezme. Což není úplně standard, i když ve starších dobách to asi bylo běžnější než dneska. No a pak dále máme druhý královský pár, Titánie a Oberona. No a ty zase představují takovéto manželství po 20 letech. Tedy, že se stále milují, ale zároveň se furt hádají. Jo, hádají se o malého chlapce, mimochodem. Což tedy hádám asi má původně symbolizovat prostě jenom to klasické hašteření mezi vladaři a tahanice o moc. Nebo to nějak reflektuje tu antickou tradici těch pletichářských a trošku znuděných bohů, kteří se mezi sebou furt poštichují a hádají. Ale když se na to podíváme z dnešního pohledu, tak nám to může připomenout i tu klasickou situaci, kdy se rodiče po rozvodu soudí o to, že komu připadne do opatrovnictví dítě. Ale zkrátka, ani Titánie s Oberonem nemají nějaký ideální vztah. No a milostný čtyřuhelník, ty Ateňani, to potom představuje úplně absolutní chaos, kdy se pořád někdo zamilovává, odmilovává a nepozorný divák se může rychle ztratit v tom, kdo zrovna koho miluje. A co je nejzajímavější, tak Demetrius nakonec skončí s Helenou, aniž by se nad tím kdokoliv nějak podivoval. Jenže pokud mi něco zásadního neuniklo, tak on se do ní zamiluje kvůli kouzlu. Ve skutečnosti ji už ale rád nemá, spíše na ní naštvaný. No, a můžeme si domýšlet, že když ji miloval kdysi, tak že k ní pořád asi něco cítí a že Hermie byl jenom poblouzněný a že Oberonovo kouzlo jenom urovná prostě celý chaos a způsobí, že vše je tak, jak má být. No, nicméně nejsem přesvědčený o tom, že se ve hře nějak explicitně dozvíme, že Demetrius Helenu miluje i bez nápoje lásky. Takže musíme doufat, že se jim pak nenarodil Lord Voldemort. Zároveň ale mnoho lidí přede mnou poukázalo na to, že s výjimkou prvního jednání je celá hra tak strašně praštěná, vtipná až fraškovitá někdy, že divák jako nikdy vůbec nepochybuje o tom, že všechno skončí happy endem. Takže ten milostný čtyřúhelník má být v první řadě zdrojem komických situací. Nemá být nějak uvěřitelný, ani se neočekává, že se z příběhu těch čtyř malých Ateňanů vezmeme nějaké ponaučení nebo cokoliv jiného, že nás to něco naučí o lásce. Prostě máme nejspíš jenom se smát těm jejich zmatkům, jejich šílenství zamilovaných. A mimochodem, jeden skutečný a relativně neproblematický příběh pravé lásky se ve snu objeví taky. Tragédie Pyrama a Tisbe. Jenže tenhle příběh celá zmasakrují ty neumětělští herci a ve výsledku se mu všichni smějí. A sorry, že s tím pořád otravuju, ale opět v tom vidím vliv toho, že ve stejnou dobu psal Shakespeare Roma a Julii. Tedy tragédii, při které se celkem hodně nasmějete. Ve výsledku ale platí, že zatímco běžné komedie bývají obvykle o lásce, tak v případě Smilnosti svatojanské se jedná o komedii, která lásku ve výsledku spíš zesměšňuje. Jakkoliv můžeme nepochybně obhájit i tu interpretaci, že sen pouze ukazuje, jak moc náročná, komplikovaná a chaotická láska většinou bývá, to je právě ten starý dobrý problém se Shakespearem. Že on vám téměř nikdy neponechá prostor pro nějakou jednu jasnou, očividně platnou interpretaci a dost často to zůstane buď na vás, jakožto čtenářích, případně v divadle, to je na hercích či režisérech, a na tom, jak se tu kterou hru rozhodnou pojmout. Ale přeci jenom tím, jak to máte zahrané, tak tam už některé interpretace si tím vylučují. A když jsem předtím říkal, že šílenství a z ní pramenící imaginace má minimálně tři podoby, tedy podobu lásky, básnického boje o verš a šílenství v původním slova smyslu, tedy problém s hlavou, tak to všechno nám v závěru hry schane Tézeus v posledním svém delším monologu, který de facto jakoby vyvrací to vyprávění milenců o zážitcích z lesa.
vyvrací to jako směsku básnické a zamilované imaginace. No, cituji v překladu Josefa Václava Sládka K, protože Hilský a Josek jsou dneska tak protežovaný, že úplně zapomínáme na to, že i Duchovci a Lumírovci se zasloužili o představování světových klasiků českému publiku. Takže cituji Téze. Já nijak těm starodávným bájkám nevěřím a těmto povídačkám o elfech. Jsouť umilujících a šílenců tak vroucí mozky, taká tvořivá v nich obraznost, že uchopují víc, než chladným rozumem lze pochopit. Jsouť šílenec a milenec a básník jen z obraznosti celé složení. Ten ďáblu vidí víc, než peklo širé jich může pojmouti. To blázen jest. A milenec, tak právě střeštěn, vidí vděk helenin ve tváři cigánské. Tady helenin, myšlenu Heleny Trojské, předpokládám, ne Heleny Aténské. Zrak básníkův, jad krásným šílenstvím, od nebe v zem, od země k nebi bloudí. A obraznost, jak stělesňuje, zjev neznámých věcí, péro básníka z nich tvoří podoby a místní byt a jméno dává větrnému nic. Konec citace. A dobře, tady nám to racionální Tézeus podává černé na bílem. Na elfy věří jenom milenci, šílenci a básníci. A tady bychom to mohli zapíchnout s tím, že nikdy nezjistíme, jestli se příběh skutečně odehrál, anebo jestli v lese milenci a řemeslníci pouze snili. Opět, dokonce i Puk v závěrečném monologu naznačuje, že možné jsou obě varianty. No. Ale ještě na jednu věc chci upozornit, protože jsem už mluvil o tom, že v příbězích ze dvou světů, jednoho realistického a jednoho magického, dost často nalezneme nějaké ozvuky magického světa i ve chvíli, kdy se hrdina vrátí z dobrodružství domů. A já si domnívám, že tomu rozložení snu můžeme dodat ještě jeden rozměr, i když velice spekulativní. Každopádně, pokud je mi známo, tak s touhle interpretací nikdo přede mnou nepřišel, takže se o ní chci podělit, i když nejspíš není správná v tom smyslu, že to tak Shakespeare si nezamýšlel, ale koho zajímá autorský záměr, že ano. Protože v tom v uvozovkách racionálním paláci se odehrají minimálně dvě zajímavé a částečně iracionální události, respektive promluvy. V první řadě, v té úplně úvodní scéně, Hermín otec tvrdí, že Lysandr jeho dceru očaroval. Čímž předjímá budoucí události. A on to myslí metaforicky, jo, že ji očaroval pomocí dárků a tím, že ji zpíval pod okny při měsíčku a tak podobně. Co je ale důležitější a na co upozorňuje anglisté už desítky let, tak to je to, že Tézeus i Hippolyta mají očividně bordel v čase. Protože hnedka první replika celé hry zní následovně. Cituji. Teď kvapem, spanělá Hippolyto, se blíží svatební nám hostina. Jen čtyři blahé dny a přinesou nám nový měsíc. Leč jak pomalu, o žel, té staré luny ubývá. Konec citace. No a mluví skutečně o měsíci, jakožto útvaru na nebi. Nikoliv o části roku, jako je leden únor. Jo. Že, jak nám to tam ten Sládek konečně zdůrazňuje, tou lunou. S tím, že v originále je Four happy days bring in another moon. Což znamená, že celá ta lesní událost se odehrává během novu. Nemělo by být vůbec vidět měsíc. Problém ale je, že celou dobu někdo odkazuje k měsíci. Titánie, Oberon, milenci i herci pořád opakují, jak pěkně měsíček svítí. Měsíc tam je zmíněný tuším 640krát. Tady Oberon mimo jiné říká Titánii, že v zlou chvíli troufalá Titánie se potkáváme v září měsíčné. Jo. A kde je to řečené úplně vyloženě a explicitně a tak, aby to nešlo přehlédnout a aby o tom nebylo pochyb, tak to je jeden rozhovor mezi těmi ochotnickými herci. Cituji. A říká jména postav. Kdoulička. Dobrá, tak to půjde. Ale jsou tu ještě dva tvrdé oříšky. První jest, jak dostaneme to měsíční světlo do pokoje. Neboť, jak víte, Pyramus a Tisbe sejdou se při měsíčku. Švihlík. Svítí měsíc v tu noc, co budeme hrát svůj kus? Klubko, kalendář sem, kalendář. Podívejte se do kalendáře, hledejte měsíc, hledejte měsíček. Kdoulička? Ano, svítí v tu noc. Konec citace. Takže o čem to Tézeus mluvil, když říkal, že se blíží nový měsíc a Hippolyta ještě doplnila, že bude jako stříbrný luk, aby bylo jasné, že skutečně je řeč o novu a ne třeba o úplníku. No, profesor Hilský to v té své přednášce na YouTube spláchnul s tím, že Shakespeare udělal chybu a že to není neobvyklé. Je třeba v Hamletově hnedka na začátku taky nějaká chyba, že nějaká postava říká něco, co měla říct jiná postava, to už se nepamatuju. A to je samozřejmě možné, ale moc se mi nezdá, že by celá hra, která se do velké míry točí kolem snění a kolem měsíce, s tím, že měsíc a sen a šílenství očividně vždycky
tvořili spojené nádoby, takže by Shakespeare zahájil, že by první promluva obsahovala hnedka dvojitou chybnou zmínku o tom, v jaké fázi se zrovna měsíc nachází. A pak by ještě nechal řemeslníky, aby kontrolovali kalendář. Jo. A pokud to není chyba, ale záměr, tak se musíme ptát, jak je možné, že dvě jediné racionální postavy celé hry, Tézeus a Hippolyta, mají shodně bordel v tom, vlastně jaký je čas, v jaké fázi je právě měsíc, jaká je část roku. Jo, tedy, že dochází k nějaké časové chybě, očividně. Dilatace času. A znáte takové to pravidlo, že pokud si nejste jistí v noci, jestli sníte nebo bdíte, tak je dobrý nápad podívat se na hodiny. Protože pokud jste vážně vzhůru, tak se očividně čas nebude měnit. Nebo extrémně pomalu. Ale pokud spíte, tak vám při každém pohledu na hodiny ukážu vám něco jiného. A tady je opět strašná spousta možných výkladů. Okémová břitva nejspíš velí, že pravdu má Hilský. Shakespeare prostě udělal chybu. Mně nicméně přijde daleko zábavnější možnost, že se pohybujeme více vrstevnatém snu. Jo, že pokud jste viděli film Počátek, že Inception, tak víte, o čem mluvím, ale možná jste to někdy i zažili. Že jste se probudili ze sna a pak jste si uvědomili, že pořád ještě spíte. Že jste se probudili do dalšího snu. Mně se to nikde nestalo, pokud vím, ale prý to je relativně běžné. A rád bych věřil tomu, že to dobrodružství milenců a herců v lese bylo vážně jenom sen, ze kterého se probudili do jiného, mnohem realističtějšího, lucidnějšího snu. A nepřišli na to, protože zapomněli na staré dobré pravidlo a nepodívali se na hodiny. Respektive neskontrolovali si, jaká je vlastně fáze měsíce. No. A už to má 40 minut. Ne, že bych už ke snu noci svatojanské neměl co říct, ale myslím, že tohle byla taková hezká snová tečka za tím naším příběhem. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte, podpořit nás můžete na Hero Hero. Hádám, že ještě je funkční Patreon, ale tam nechoďte, prosím vás. Přišli jsme na Hero Hero. Máme sociální sítě, Instagram a Facebook, já mám vlastní Instagram, pan Bulbasmaška, kam dávám své kresbičky. Některé už můžete vidět za mnou na stěně, doufám. Doufám, že jsou viditelné. Mám tam americkou gotiku z Pikachu, mám tam Van Gogu lepku a mám tam Geralta z Rivie. A tak, takže to je asi všechno. A víte jak, pište si, kterou knížku bych měl předělat, kterou už jsem dělal a přišla vám slaba. Myslím ještě třeba Mistra Markécka by se zasloužili předělání. A případně se pište třeba ještě další dramata nebo slavné hry od autorů, které už mám zpracované. A já zase něco za týden vymyslím. Takže tak, nazdar.